budu hovořit o vzniku těchto myšlenek a o vzniku sjednocené levice Akira, bude hovořit o samotné straně. Jaká byla ideová historie? Je dávná, i když někteří naši členové jejich myšlenky si nepamatují a neúčastnili se tohoto hnutí, tak v té době byli jedním z hlavních pilířů našeho hnutí. Většina našich aktivních členů již v té době počáteční byla aktivními lidmi a nelze je tedy podceňovat. Je to velice důležité z pohledu toho ideového hegemonického boje ve Slovinsku. V polovině 90. let do přelomu století se naše hnutí ustavovalo a ustavovalo se ve dvou fázích a dovolte mi, abych zahájil fází jedna. Ono to všechno začalo v té proslulé nebo nechvalně proslulé a dnes turisticky velice populární destinaci Metelkova v Ljubljaně. Metelkova to byla kasárna jugoslávské lidové armády. A tato kasárna byla po rozpadu Jugoslávie vyklizena a obsadili je skvoteři umělci a anarchisté na počátku 90. let a také tam vzniklo silné sociální a politické hnutí. Ty levicové skupiny konečně získaly prostor k organizaci různých událostí, ke spolupráci a vůbec k různým aktivitám. To byl jeden z těch hlavních důvodů, proč je to místo natolik cenné. Ono to místo je cenné, protože leží v samotném středu Ljubljaně a stát a magistrát chtěli ta kasárna strhnout. Já jsem slyšel, že tam chtěli vybudovat nákupní středisko velké na tomto místě. Ale ti skvoteři spolu s hnutími v rámci občanské společnosti, aktivisté, neziskové společnosti a řekněme obyvatelé města společně tomuto zabránili. Magistrátu a státu strhnout tato kasárna. A to je pro mě jedno z největších vítězství občanské společnosti i pro ta nadcházející léta, protože od té doby řada protestů, schůzí, kurzů, všechny levicového zaměření, debaty, to všechno se tam konalo nebo odtud vycházelo. A toto je jeden z těch hlavních důvodů, alespoň pro mne, proč ještě stále existujeme a proč se rozvíjíme právě tak, jak se rozvíjíme. V Seattlu v roce 1999 se sformovalo hnutí, které jde proti globalizaci. Je to stejný směr, jaký vidíme u hnutí v Metelkově ulici. Takže se objevila řada myšlenek a řada hnutí, která funguje na této platformě. V roce 2000, když se v Praze konaly velké protesty proti globalizaci, tak řada lidí z Metelkovy, z Ljubljany přijeli do Prahy a tady protestovali studenti, aktivisté, anarchisté, neziskovky, intelektuálové. Ti všichni začali pracovat spolu, poznávali se a formovali se. Objevovali se na ulicích, byli v Praze a protestovali. Vyjadřovali svůj protest proti vládě.
A je tady ještě další téma, které je rozsáhlé a důležité pro vznik levicové koalice. Zhruba 30 tisíc lidí, velká skupina lidí ve Slovinsku, těm my říkáme vlastně vymazaní občané. Protože po vytvoření nezávislého slovinského státu naše vláda z těch státních záznamů, registrů, matrik vymazala 30 tisíc lidí dřívějších obyvatel Jugoslávské federace s výjimkou Slovinské republiky. A tito vymazaní lidé museli požádat o slovinské občanství. Byl to zmatečný proces, nedostalo se jim dostatečného množství informací, takže nepožádali o toto občanství včas tito lidé a byli prostě vymazáni, byli výjimuti. Neměli tedy žádné doklady, nemohli cestovat, nemohli získat práci, slušnou práci, neměli sociální zabezpečení, penzijní pojištění, zdravotní pojištění, prostě nic. Prostě byli v zásadě postaveni do pozice ilegálů. A levicová koalice politických skupin začala pracovat a začala spolupracovat i s těmito lidmi a protestovala proti tomuto vývoji, zveřejnila tuto věc a organizovala různé diskuse na toto téma. Jedním z našich největších úspěchů, ačkoliv svého cíle jsme nedosáhli, bylo to, že jsme provedli kampaň zaměřenou proti NATO. My jsme měli referendum o vstupu do NATO a do Evropské unie tehdy. A my, levicové organizace, jsme začali formovat koalici a začali jsme informovat lidi o tom, co je to NATO. A v té době jsme byli skutečně malou skupinou lidí, kteří vystupovali proti NATO. A za dobu kratší než jeden rok, s tím, že média nás víceméně ignorovala, protože ta skutečně stála na straně nebo prosazovala vstup do NATO. A většina politických stran také prosazovala vstup do NATO, tak jsme dokázali přesvědčit velké množství lidí, aby hlasovali proti NATO. Bylo to, ten poměr byl 35% proti NATO a 65% zhruba pro vstup do NATO, čili těch 35% to je pro nás velký úspěch. V té době se levicové hnutí organizovalo ve Slovinsku na základě událostí, které probíhaly po celém světě a kvůli kterým se organizovala levice po celém světě. Byla to válka v Iráku, protesty Occupy a další. A bylo to jistě i tady v Praze. No a hnutí Occupy, to probíhalo u slovinské burzy. My jsme mu říkali Bojza a Borza je slovinsky burza. Tam protestanti měli rozbitý tábor 6 měsíců a ti lidé se prostě seznámili a nabili zkušeností. S tímto vším a s těmito manifestacemi
Zároveň proběhly teoretické a intelektuální debaty, které zahájili studenti a intelektuálové. Nejdůležitějšími takovými časopisy, které se zapojily do této debaty, byly Agregát a Tribuna. To jsou takoví průkopníci slovinského aktivismu. Tam studenti psali, studenti je řídili, tyto časopisy, a všechny ty články skutečně musely být levicově zaměřené. Nic jiného se nepřipouštělo. A nejdůležitější organizací byl Mírový institut Dělnicko-Punkerská univerzita. Této univerzitě je dnes již 20 let. Byla tedy založena tato Dělnicko-Punkerská univerzita rovněž v Metelkově. A organizovali kurzy, debaty, kulaté stoly a dali teoretické pozadí. Ovšem toto pozadí muselo být levicové. Obsahovalo různou škálu levicových směrů od anarchismu přes marxismus po LGBT, tedy lesby, geje, bisexuály a transgender osoby, a arentialismus, což je takový ekologicko-umělecký směr. A byl také založen ústav pro studie práce, což je takový think tank náš v současné době. Členové tohoto institutu jsou členy iniciativy pro demokratický socialismus, což je ideová základna. Ústav pro studium práce je spíš takovou teoretickou základnou naší organizace. Jeho prostřednictvím vzděláváme své členy i ostatní. Řekněme, je to zainteresovaná veřejnost. Musíme také zmínit naši levicovou studentskou stranu Iskra. Tato strana může kandidovat pouze do studentského parlamentu na naší univerzitě. Ale je to vlastně takové mladé oddělení naší strany, ale mnozí z členů této strany jsou naši sympatizátoři a pomáhají nám, a my pomáháme jim. A dokonce jeden z členů parlamentu byl zakladajícím členem této strany. Také musíme zdůraznit důležitost Radia Student, což ve skutečnosti je nejstarší nezávislá stanice v Evropě, která funguje nepřetržitě. Vzhledem k nezávislému statusu toho rádia si to rádio může dovolit různé druhy zpráv, různé talk show, veškerá ta práce je mnohem kreativnější a tak dále. Čili toto rádio dává prostor anarchistům, marxistům, teoretickým debatám, LGBT a tak dále. Tuto fázi bych uzavřel okupací fakulty umění, po humanitních věd, kterou organizovala skupina Mismo Universa, neboli 15 O. Byla to okupace trvající 3 měsíce v roce 2011, v zimě 2011-12, která začala přibližně rok předtím, než ve Slovinsku začaly masové protesty. A ačkoliv ta okupace nebyla ve skutečnosti úspěšná v tom, že by dosáhla těch požadavků, které chtěla, tak vlastně poskytla nebo vedla k velmi hodnotným kolektivním zkušenostem. A na základě toho a na základě reflexe z těch zkušeností jsme jasně pochopili, že to, co skutečně potřebujeme, je mnohem silnější forma organizace. To znamená forma organizace, která půjde za to studentské hnutí a bude řešit ten univerzální boj, který probíhal v naší společnosti. To znamená ten sociální boj, třídní boj. Za několik měsíců po té okupaci
tedy členové Dělnické pankerské univerzity, která předcházela tomu Institutu pro studium práce, vedli debaty o budování té politické strategie a tyto diskuse mohly trvat ještě mnohem déle, ale byly přerušeny. Byl přerušený masovými protesty a hnutím. K němuž došlo koncem roku 2012. Z důvodu toho hnutí jsme se rozhodli, že je nejvyšší čas, abychom i zveřejnili naše plány pro budoucnost. O tom bude později hovořit Kira. Takže já se teď vrátím trošku zpátky, protože vám musím říct něco o našich odborech, což je také důležitá otázka ve Slovinsku. Slovinsko také vzhledem k velkému tlaku ze strany našich odborů prováděla takovou postupnou transformaci směrem k tomu kapitalismu. To znamená, že jsme vlastně neměli divokou privatizaci na začátku, v té době, kdy došlo k oddělení Slovinska, na rozdíl od mnoha jiných postsocialistických zemí. Hlavním důvodem toho zejména bylo, že odbory organizovaly masivní protesty proti pravicové vládě na začátku 90. let a tuto vládu svrhli v roce 92. Středolevicová vláda byla později, vláda, která vlastně přišla k moci po vládě, která se nazývala Demos, tak tato vláda byla donucena k určitým ústupkům vůči pracujícím v zájmu zajištění sociálního smíru. A oni tak učinili. Prvním ústupkem byla privatizační legislativa z roku 1993, která zastavila tuto privatizaci a umožnila, aby pracující a manažeři převzali malé a středně velké podniky, zatímco vlastnictví těch velkých podniků, které byly stále ve vlastnictví státu, bylo distribuováno formou certifikátů. Které představovaly kompenzaci za tu nacionalizaci těch podniků. Dalším ústupkem bylo to, že byla založena socioekonomická rada, která koordinovala jednání mezi pracujícími, kapitálem a státem. A třetím ústupkem byly vyšší sociální příspěvky, masivní předčasné odchody do důchodu a tak dále. Takže to všechno bylo, díky tomu všemu bylo Slovinsko určitou výjimkou v té transformaci. Měli jsme přesto velmi dobrý hospodářský růst, a to až ve výši 7,5%. Ekonomika prosperovala i v prvních letech po vstupu do EU, můžeme hovořit o roce 2007, stále se 7% růstem. Nicméně tato hospodářská prosperita, vlastně za tou prosperitou bylo rychlé zadlužování privátního sektoru. Slovinsko převzalo úvěrově financovaný model, podobný jako v zemích, jako byly Portugalsko, Itálie, Řecko a Španělsko v době povstupu do EU. Jedním z důvodů bylo, že na začátku toho procesu vstupu do EU exportně orientovaný lehký průmysl, který byl vlajkovou lodí Slovinska, ztratil svou konkurenceschopnost. A to díky přístupu k zóně volného obchodu v rámci Evropské unie. Dalším důvodem byla porážka té středolevicové strany. Čili SDS, ta
pravicová vláda bývalého premiéra Janši se dostala k moci. Jestliže tedy si vezmeme rozdíl mezi těmi dvěma silami, z nichž první byla ve prospěch, řekněme, národní buržoazie, zatímco druhá podporovala zahraniční kapitál, tak ta druhá, to znamená strana Janeze Janši, SDS, se pokoušela vlastně zavadět, implementovat vůli té druhé síly, to znamená zahraničního kapitálu. A po roce 2004 zahájili tyto liberální reformy. Rovné daňové sazby, liberalizaci kapitálového toku, nižší sazby daní pro bohaté a podobně. Ale zase oni byli zastaveni odbory v roce 2005, kdy se uskutečnila nejmasivnější stávka, všeobecná stávka. Naše odbory jsou tedy stále relativně silné. Mohou zabránit vládám v uskutečňování drastických reform, jako například ty rovné daňové sazby. A nyní vlastně zabránili naší vládě v tom, aby zavedla nové reformy, které by vlastně byly na škodu sociálním právům obyvatel. Na druhé straně odbory ztrácejí podporu, vlastně neřeší nejistou situaci pracujících lidí, zejména mladých lidí. Ani retoricky nepodporují nezaměstnané. Povstání, k kterým došlo ve Slovinsku, vlastně nebyly vzbuzeny nebo vyprovokovány odbory. Byli to sami ti nezaměstnaní, ty slabé skupiny, které šly do ulic. Ta povstání byla spontánní a byla koordinována prostřednictvím Facebooku. Většinou to byli neznámí jednotlivci, kteří zahájili tato hnutí, která vlastně transformovala tu politickou sféru. Čili to mě přivádí k fázi dvě. Ta fáze dvě naší historie a zároveň nejdůležitější fáze přišla s těmi masivními slovinskými povstáními na konci roku 2012. Bylo to pro většinu lidí zcela neočekávané a stalo se to nejmasivnějším protestním hnutím za 20 let. A všechno to začalo takovým docela legračním způsobem. To znamená radary na měření rychlosti ve druhém největším slovinském městě, kde vedení města rozmístilo spoustu radarů po městě, aby vlastně zabrání lidem v rychlé jízdě. Ale podstatou bylo, že ty radary vlastně byly rozmístěny v rámci partnerství veřejného a soukromého sektoru a ten privátní podnik, který ty radary rozmístil, by dostal 93% z těch peněz, vlastně z těch výnosů z těch pokut. Takže lidé se zlobili, začali ničit ty radary od okamžiku, kdy vlastně byly rozmístěny. Čili když ty radary začaly fungovat, lidé v Mariboru vlastně zahájili toto povstání. Nazývalo se to Mariborským povstáním a ty první dvě měly malou účast, jen několik set lidí, ale třetí bylo překvapením pro nás, pro všechny. Přišlo 10 000 lidí dne 29. listopadu v centru města, které má celkem 100 000 obyvatel, čili 10% obyvatel Mariboru přišlo.
a to zažehlo oheň po celém Slovensku. Jen o několik dnů později se tato povstání objevila v několika dalších velkých městech. 2. prosince přišlo více než 10 000 lidí na demonstraci v Mariboru, více než 8 v Lublaně. Hodně lidí přišlo také demonstrovat v Celje. Jak jsem řekl, ti organizátoři byli neznámí, organizovali se přes Facebook. Ta povstání byla organizována přes Facebook. A policie chtěla zjistit, kdo ti organizátoři byli, ale neměla možnost. Takže nemohli nikoho zatknout, i když chtěli. Nicméně správci různých skupin a stránek se brzy začali koordinovat a koordinovat tyto aktivity, takže do konce roku vlastně se objevila nová vlna těchto koordinovaných povstání pod názvem Slovinské povstání a otřáslo to celou zemí. To první celoslovenské povstání se konalo 21. prosince 2012, kdy se zorganizovaly současné protesty ve všech největších městech Slovinska, včetně Ljubljany, kde se sešlo 10 000 lidí. V měsících, které následovaly, se ta povstání soustředila zejména do Ljubljany, ale i v mnoha dalších zemích. V Mariboru se podařilo svrchnout starostu, který vlastně zařídil rozmístění těch radarů. Hlavním cílem v Mariboru vlastně bylo svrchnout pravicovou vládu, kterou vedl ministerský předseda Janez Janča. Vláda zaváděla přísná úsporná opatření a ve veřejném sektoru zakládali špatné bankovní a veřejné holdingy jako způsob privatizace a snažili se omezit demokracii zaváděním fiskálních pravidel a organizovat referenda pouze v záležitostech, které nemají fiskální dopady. Byli nepopulární také díky své retorice. Oni používali slova jako zombie nebo levicoví fašisté pro ty demonstrující. Proto se ti demonstrující zaměřili na svrchnutí vlády na začátku roku 2013. Dne 8. ledna, kdy protikoruční výbor publikoval zprávu, podle které ministerský předseda Janez Janča byl zkorumpovaný a měl asi 200 000 euro, jejíž původ nemohl vysvětlit. Takže v důsledku toho opět začaly demonstrace v Lublani, kde se účastnilo 12 000 lidí. Nasledující ráno pak ministerský předseda a jeho spolupracovníci začali mobilizovat své vlastní síly. Čili v důsledku toho 8. února, což je kulturní svátek ve Slovinsku, je to výročí úmrtí jednoho z nejznámějších slovinských básníků, byly zorganizovány 2 demonstrace. V poledne pravice sešli pravicoví podporovatelé vlády na jednom z hlavních náměstí v Ljubljaně. Bylo to asi 4 000 lidí, většinou pravicoví s antikomunistickou agendou. Tam vystoupil i Janez Janša vlastně formou videokonference z Bruselu. A on vlastně porovnal tyto levicové demonstrace s nacistickým holokaustem a vlastně volal po pevném boji proti levicovému fašismu. Čili tato řeč vlastně vedla nebo pobouřila veřejnost. A mezi dalšími osobami, které vystoupily, byl i ombudsmanka Zdenka Čebaše, která některá protestovala proti eskalaci těchto veřejných vystoupení.
a Janez Janča byl nakonec svržen. Během formování nové vlády byla zorganizovaná velká demonstrace 9. března, které se zúčastnilo zhruba 9000 lidí. A 20. března vláda nakonec uspěla převahou jednoho hlasu. Byla to středolevicová strana, která ustanovila tuto vládu. Nazývá se Pozitiv Slovinia. Během těchto protestů se objevily nové vlády, nové politické strany a nejznámější je samozřejmě Sjednocená levice, ale to není politická strana, je to koalice tří stran. Naší strany, Iniciativa pro demokratický socialismus, Strana trvalého rozvoje Slovinska a Demokratická strana práce. A čtvrtou skupinou, která zahrnuje několik občanských hnutí, nevládních organizací a jednotlivců. IDS a ta strana trvalého rozvoje byly nejvídatelnější během těch protestů. Také síť pro přímou demokracii byla velmi aktivní, ale ta se později rozpadla. Ta lepší část se spojila s námi a s našimi myšlenkami a ta další část odešla do Solidarnosti, což je socioliberální strana, protože tam měla velkou pozornost, jelikož nebyla tak radikální jako my. Ale i přesto, že měli značný prostor v médiích, a dobře známe intelektuály a politiky na své straně, tak vlastně nedokázali překonat ten limit v rámci parlamentárních voleb. Musíme tedy pochopit, že důvodem pro ty protesty vlastně trvaly posledních 20 let. Lidé se vlastně zlobí vzhledem ke všem těm slibům, které jim ty současné elity dali a které se vlastně rozplynuly v době krize. To je důvod, proč vlastně Slovinsko čelilo prvním masivním spontánním protestům. Odbory, které vlastně po posledních 20 let sloužily jako záchrana brzda, nebyly schopni mobilizovat masové protesty. Ty byly organizovány prostřednictvím sociálních médií a ty odbory s těmi protesty pouze tiše sympatizovaly. To ilustruje, jak zoufalí a nespokojní lidé ve Slovinsku jsou a oni neviděli žádnou alternativu pro možnost volby v politice. Proto je čas začít hovořit znovu o skutečné alternativě, kterou je socialismus.